Dobrý den, vážení diváci, vítám vás na nezávislé platformě Paralelně.cz a dnes tu mám opět úžasného hosta, kterým je vojenský analytik Martin Koller, tedy analytik dnes již v důchodu, ale přesto muž mnoha vědomostí a velkého rozhledu. A vy si jistě vzpomínáte na jeho nedávný rozhovor, kdy se vyjadřoval v takovém prezidentském jarmarku, tak jsme to aspoň nazvali, k tomu prezidentskému klání. No a teď tu máme druhé kolo a máme opět ve studiu Martina Kollera. A Martine, jak by si zhodnotil to první kolo? No, přesně tak, jak zněl název. Byl to komický jarmark. Navíc tam byla řada špinavostí v tom předkole, že můžeme si vzpomenout, že když já bych to zhodnotil podle svého názoru, tak tam byli dva vlasteneční předkandidáti. No, to byl pan Březina, Tomáš Březina, to byl můj favorit osobně. To asi byl jediný opravdu výrazný a schopný vlastenecký kandidát. No tak toho se ministerstvo vnitra obratně zbavilo, aby náhodou neškodil. No a pak teda ještě paní Vitásková, že jo, která teda bojovala úspěšně, nebo místy i neúspěšně proti solární a další mafii, dodal bych v mnoha případech socialistické. Takže ti odpadli, no a zůstal nám ten odpad, co tam byl. No a výsledek v podstatě byl takový, jaký jsem předpokládal. Nakonec, když si někdo pustí ten prezidentský jarmark, tak není co dodat. Zůstali předem určení kandidáti, to znamená Babiš, Pavel a sudetská Danuše. Pak se tam ještě nějak protlačil teda Fischer, další služebník německý a euroslužebník. No a pak výsledný efekt odpovídal tomu, co jsem předpokládal, to znamená, Bašta skončil jako komická figurka. Ještě jsme tam měli takovou situaci, kdy pan Středula odevzdal hlasy Danušky a potom také i takový zvláštní výstup Marka Hilšera, který se sebral ze studia a odešel. Je teda pravda, že je prazvláštní přístup médií k prezidentským kandidátům, když je rozdělují na dvě skupiny, na ty jako zdánlivě volitelné a na ty, kteří jsou tam jenom pouze jako stafáž. Mně osobně to docela vadilo, že jsem neviděl rovnou debatu všech kandidátů u jednoho stolu nebo po případě v nějakém jednom studiu, že se to takhle rozdělilo na tým A a na tým B. Co ty si o tom myslíš? No já hlavní média moc nesleduju, televizi nevlastním vůbec. Nedívám se na ní od roku 2016. No, takže ty hovory jsem vlastně nesledoval jsem je teda ani někde na internetu. To bylo, podle mého názoru to bylo zbytečné, já jsem si udělal názor předem na základě toho, že jsem si ty konkrétní figurky probral, ne podle toho, co vykládají poslední měsíc, 2 měsíce, půl roku, ale podle toho, co dělali posledních 5 let, 10 let, 20 let, protože jako zázraky se nedějí, jestli někdo někomu posluhuje, tak mu posluhuje dál. Jestli je někdo šašek a trouba, tak zůstává šaškem a troubou a ničím jiným. Já jsem měl uděláno poměrně přesně hodnocení všech a zatím se mi to přesně splnilo, když to řeknu na rovinu. Co mě zamrzelo, bylo teda vyřazení pana Březiny, což musím říct, považuji za vyloženě záměrnou špinavost. Ono těch kandidátů tam bylo víc. Například i Karel Janeček měl dokonce snad 3% chybovost, což bylo vůbec prazvláštní. Pan Březina měl někde kolem 30%. A zase, když se člověk podívá, že vládní kandidáti, jako paní Nerudová a pan Pavel, měli chybovost sotva do procenta, tak to samozřejmě samo o sobě nedává smysl ani statistikům, takže to vypadá na takový velký předvolební podvod. Amerikanizace voleb, jak já říkám, můžete si vybrat ze špatného a špatného kandidáta, jiní se tam vůbec nedostanou. Nakonec probírala to paní Peterková s panem Naxerou a ještě s jedním pánem z Brna, teď si nemůžu vzpomenout na jméno, nakonec ty jsi to sledoval taky, že? Taky a tam se řeší právě kauza, oni to nazvali kauzou Hewlett Packard. Samozřejmě je to spíš kauza systému, tak.
protože ten zadal už v roce 2013 společnosti Hewlett-Packard strojové ověřování podpisů na peticích prezidentských kandidátů. Zadal to samozřejmě v rozporu s nějakou transparentností, o té není vůbec řeč, protože neudělal výběrové řízení, neudělal ho ani v roce 2017 při druhé přímé prezidentské volbě. Za to dokonce dostal od Úřadu pro hospodářskou soutěž pokutu 1 milion korun. Jako vtip, samozřejmě bych doplnil, protože jestliže stát dá ministerstvu pokutu, no, tak to je akorát legrace, kde se přehodí státní prachy tam a zpátky. Jo, kdyby dostal 500 000 z toho ministr a o zbytek se podíleli náměstci, tak to by byla viditelná pokuta. Ale toto je ubohý vtip, s kterým by se mělo skončit, to je to výsměch voličům, řekněme si to na rovinu. No a teď jsme samozřejmě svědky situace, kterou mimochodem velmi dobře popsal jeden z prezidentských kandidátů Tomáš Březina v pořadu U Xavera před 2 týdny, kdy popisoval přesně, co ministerstvo dělalo s těmi podpisy, kde nějaká třetí strana, tedy společnost Hewlett-Packard, si ty podpisy vzala, odvezla někam na nějaké neznámé místo, tam to její zaměstnanci nějakým neznámým způsobem prověřili, hodili to někam do nějakého stroje a z toho tedy vypadla ta úžasná chybovost a pak to vrátili nazpátek ministerstvu. Je otázkou, jestli takoví zaměstnanci Hewlett-Packard mají třeba nějakou prověrku, či jestli vůbec mohou být zmocněni k tomu, aby rozhodovali o tak důležitých věcech, jako je pravost podpisů petentů na petenčních listinách kandidátů. Ono teda, já to řeknu úplně na rovinu, co já si myslím. Kdyby se místo vyhazování peněz pro zahraniční firmu a nějakého, já si osobně myslím, podvodného elektronického sečítání udělalo to, že by volební komise kontrolovaly, pak by se odsunuly bokem ty, řekněme, sporné podpisy a ty by se následně prošetřily, tak by to vypadalo jako v právním státě, kde funguje zákon a spravedlnost. Ale tady vidíme v podstatě stejný svinčík, jako jsme viděli ve Spojených státech v posledních volbách Trump vůči Bidenovi. To je úplně stejný výsledek, tam byly podvody v rámci 100 000 hlasů. Taky Spojené státy jsou pravda větší než naše pětizemička, že? Soudě podle toho, kam si chodí naše vláda pro noty, tak není se čemu divit, že dostala i radu, jakým způsobem upravit prezidentské volby, tak aby vycházely ve prospěch 5 demolice. Mám na tebe další dotaz. Jak, Martine, vidíš to druhé prezidentské kolo? No, tak tam už jsou jenom 2 a jsme přesně u toho, co jsem říkal. Můžeme si vybrat ze 2 špatných kandidátů, ani jeden není dobrý. Určitě se tady teďko objeví velké show na téma, viděli jsme podobné směšné slogany už v prvním kole, kdo chce přežít, volí Baštu, tak teď budeme mít asi podobné, kdo chce přežít, volí Babiše, s tím, že z ubožáka Petra se udělá největší démon všech dob, zatímco z Ukrajince Babiše se udělá největší český vlastenec všech dob. Ono je obojí lež samozřejmě a já jsem toho názoru, že oba prezidentští kandidáti jsou špatní, nevlastenečtí a můžeme si je s radostí probrat, když to řeknu na rovinu. No, kým začneme? Tak který ti je bližší? V armádě? Ani jeden. Tak v armádě ty jsi sloužil, že jo, jako kontrarozvědčík. Ne, já jsem sloužil, prosím tě, jako technik. Jako technik, jako analytik a dokonce jako letec. Jo, byl jsi onehdá i na kontrarozvědce? No jo, ale to jsem měl jako vedlejšák, když to řeknu na rovinu. Jo, to jsem na tom byl stejně jako Babiš. S panem Pavlem asi ne, Pavel je asi o 5 let nebo o 6 let mladší, to je první věc. Jinak on absolvoval vojenské gymnázium Jana Žižky z Trocnova stejně jako já. Já jsem si ho popletl s jedním člověkem, takže jsem si myslel, že si ho pamatuju. Není to ono, ale řekl bych, že to bylo typově stejné. Takže my jsme vlastně takhle, takže jsme vlastně kolegové od armády. No. Jinak já jsem s Pavlem přímo nikdy nemluvil. Ani mě to nějak nechybí. S Babišem jsem se neznal, s tím jsem mluvil. Ku podivu s tím toho jsem měl možnost poznat. A neudělal jsem si dobrý dojem, z Pavla jsem si neudělal dobrý dojem nikdy. Tak čím začneme? Co nám nabízí Petr Pavel? No,
Co je to za člověka? Za prvé je to protekční předlistopadový hoch. Jeho otec, pokud se nepletu, byl šéfem rozvědky na západním okruhu nebo někde tam, to je jedno. Ale každopádně se odvíjel svoji kariéru od členství ve straně. Osobně by mi to dneska bylo jedno, je to desítky let, když někoho zavraždíte, tak asi po 20 letech vám to promlčí, takže řešit, co bylo před 30, 40, 50 lety, je podle mě úplná stupidita. A v naší zemi se to hlavně zneužívá k tomu, aby se řešením dávných a starých problémů a vymyšlených zločinů nebo nezločinů zakrývaly problémy, které nám přirůstají přes hlavu dnes. Ale vrátíme se k jeho životu. Tak absolvoval vojenskou střední školu, teda gymnázium, pak absolvoval vysokou školu pozemního vojska ve Vyškově, specializací je teda výsadkář, vlastně v podstatě teda pěšák na padáku, by se dalo říct. No, já jsem slyšel od řady lidí, jaký to byl člověk, vždycky to údajně bylo správně ve stranické linii, žádný velký inteligent. Nakonec já si dovolím ho srovnat s Emanuelem Moravcem. To byl taky zasloužilý důstojník, že za první republiky dokonce legionář bývalý. On se zúčastnil války v Rusku, že po válce za první republiky byl na řadě poměrně vysokých funkcí. Každopádně inteligentní člověk, publikoval a tak dále. No a nakonec skončil jako posluha cizáků, který chtěl hnát naše lidi do války s Ruskem, teda s tehdejším Sovětským svazem. Když se na to podíváme, no tak Pavel ten ani tu intelektuální úroveň nemá, to je klasický vojáček. Já bych řekl, že je to takový zelený Lojza, který pronikal vpřed hlavně tím, že úspěšně podlézal a zezadu ho tlačili soudruzi ze strany. Takže když to řekneme trošku vulgárně, tak on se vlastně dostal nahoru především správným otáčením kabátu a lezením do zadku. A vzhledem k tomu, že těch zadků bylo od těch 70. let poměrně hodně, tak bychom ho možná mohli s určitou nadsázkou označit jako muže tisíce řití. Je to člověk, který má omezený rozhled, je to typický velitelský kádr od armády. To znamená, pro něj je úžasné a pohodlné, jestliže mu někdo dává rozkazy a on je plní. Ráno budíček, potom vykakat, vyčůrat, správnou rukou a správným počtem lístků toaletního papíru si utřít zadek na rozcvičku, poté snídaně, oblít si uniformu a plnit úkoly. No, tak co dělal pak takový velitel Pavel? On nevelil ostatně nikdy víc než v praporu, což je několik stovek vojáků. Za co vlastně dostal toho armádního generála? No především za služby cizákům a za podlézání, když to řekneme na rovinu. No a čím se takový velitel praporu zabývá? Rozdělováním úkolů svým podřízeným, teda nějakému tomu poručíkovi Pavlovi, poté teda on byl ten velitel praporu. No a ti kontrolují denní řád, dělají cvičení, začíná to nějakým ranním nástupem, no a končí to tím, že tam někdy vojákům kontrolují, jestli mají vyčištěné zbraně, ostříhané zátylky a umyté nohy. Já bych řekl, že tohle je poměrně velmi málo na to, aby někdo dělal prezidenta republiky. Kromě toho tím, že je to zelený vojáček, kterého můžeme přirovnat k důstojníkům z dobrého vojáka Švejka nebo k lampasákům z Černých baronů, no tak bohužel je tu ta realita, že on si navykl hlavně na velké příjmy, na to, že to poslouchání cizáků se vyplácí a on je schopen skutečně dát jakýkoliv rozkaz, aby se zavděčil, protože on nic jiného než vlastně plnit ty rozkazy neumí. To vidím jako obrovský problém a vzhledem k tomu, k jeho mizernému rozhledu a ochotě převlékat kabáty, je to pro mě člověk, který podle mého názoru by mohl na tom Pražském hradě někde stát jako strážný v té budce u vchodu, ale rozhodně ne na tom hradě sedět a rozhodovat o osudu spoluobčanů. On prý se vůbec nějakým zvláštním způsobem stal generálem, jak jsem slyšel, tak prý i v jeho útvaru nebyl moc oblíben. Víš o tom něco bližšího? No ale to jsme přesně u toho, co jsem říkal. On postupoval vpřed, nikoliv tedy, řekněme, odbornou úrovní, ale po stranické linii, takže mu samozřejmě psali, že je uvědomělý, spolehlivý a tak dále. No a měl toho správně posazeného tatínka, no a ty správně posazené soudruhy, kteří ho podporovali, no a když
otočil kabát, no a potom se stal členem Aspen Institutu, tak je vlastně v úplně stejné pozici v opačném gardu. Takže to je naprostý trapas a dostat generála za to, že někde člověk úředníčí a velí maximálně praporu, potom byl v Jugoslávii, že no tak tam údajně spáchal děsné hrdinství, ale to byl jedna cesta s vojákama bez jediného výstřelu, takže kde jsou ti hrdinové? To ten Emanuel Moravec, ten skutečně bojoval v tom Rusku s bolševikama. Možná, že tam bojovali s přátelema Pavla, já nevím, všechno je možný. Ale já nevidím žádné reálné hrdinství, to hrdinství je nafouklé, právě protože to je předem připravená figurka už z toho Aspen Institutu a s těmi kontakty, které podle mého názoru mohly začínat už dokonce před listopadem. No a od toho se to celé rozvíjí. A výsledek je skutečně ten, že by se prezidentem stal omezenec, který umí jenom poslouchat a vydávat rozkazy. A to je samozřejmě nebezpečné, protože podle mého názoru bychom měli mít prezidenty typu Klause nebo Zemana, což jsou lidé s obrovským rozhledem, kteří jsou schopni formulovat, kteří jsou schopni kreativně řešit problémy a ne nějakého vojáčka na vartě, který jenom bude předávat rozkazy. Teď, jak jsi sám řekl, jsou to takové figurky většinou, ti kandidáti typu Danuše a Petra Pavla. Za nimi stojí jejich marketingové týmy, které se starají... Tak to ne. Pozor, za Danuschý stojí taky sudetoněmecký Landsmannschaft a podobně. Že? Teď si musíme připomenout, že v jejím týmu je vlastně vrchní sudeťák Herman, bývalý ministr kultury, který se proslavil svými zvláštními vztahy, nejen finančními, teda k známému developeru, králi pražských homosexuálů Luďku Sekyrovi, že? To už jsi zmiňoval v tom minulém díle, ale já jsem tím marketingem myslel to, že když pečlivě vybereme cílovou skupinu a všechno to tak hezky připravíme tím sdělením a uděláme z těch kandidátů takové krásné figurky s hezkým vousem, pěkně vypadající, líbivě na billboardech. Ono totiž ten Pavel, že ti skáču do řeči, on nic jiného než ty dobře střižené šaty a dobře střižené vousy od toho barbera, protože my už dneska nemáme holiče a kadeřníky, my máme barbery, že no tak s těma fousy, to je asi tak všechno, co může nabídnout. Kromě něj tedy velmi dobrý marketing má také Andrej Babiš, ačkoliv mu volební matematika v tuhle chvíli moc nevychází, protože spousta lidí počítá s tím, že ty propadlé hlasy Danuše a Fischera a ostatních připadnou spíše Petrovi Pavlovi. Tak jaký je tvůj pohled na kandidáta Andreje Babiše? No tak podle mého názoru je ukázkou celého vývoje posledních 32 let a úrovně českých voličů, jak volili. Jestliže jsme se dostali do situace, že máme takovéto dva ostudné kandidáty, řekněme si to na rovinu. Protože na jedné straně teda máme zeleného vojáčka, který splní každý rozkaz, a na druhé straně tady máme Ukrajince, který neumí ani pořádně česky a těžko ho můžeme označit za českého vlastence. Jinak ten počátek je v podstatě stejný, Babiš je teda výrazně starší, ale je to opět protekční figurka předlistopadová, konec konců studoval a pohyboval se teda ve Švýcarsku a ve Francii v předlistopadovém období, takže je na tom třeba stejně jako ničitel českého průmyslu Dlouhý. To je podobný případ, také protekční super soudruh. No a co poté? Poté pracoval v zahraničním obchodě, no tak to znamená, že to musel být teda kádr na druhou. Tam se hned tak každý nedostal, protože to bylo cestování v západním světě a taky patřičné příjmy. No a když se podíváme, co může nabídnout. No, Babiš má proti Pavlovi několik výhod, ne, že by to byl nějaký zvláštní intelektuál, to mohu říct teda z vlastní zkušenosti. Na rozdíl od většiny jeho nadšených fanoušků a faninek, já jsem měl možnost s ním dvakrát dlouze mluvit. Ale on má vlastní stranu, Pavel nic takového nemá. Má vlastní média, Pavel nic takového nemá. Má miliardový majetek, i když teda masně zadlužený, Pavel nic takového nemá. A kromě toho, co je důležité, má velkou podporu ze zahraničí. On má velmi dobré kontakty v Bruselu a velmi dobré kontakty za oceánem. Je zajímavé,
že Babiš se vyslovil proti armádě. Mě to docela pobavilo, že teda někde tam údajně dokonce mluvilo o nějakých hrdlořezech, já nevím, protože tu televizi nemám. A mě jako udivilo to, že mu nevadil ani takový Pavel, když v době, kdy Babiš byl místopředseda vlády, de facto tu vládu ovládal, když směšný Sobotka, ten se někde akorát potil v té době, to bylo vlastně to první Babišovo vůdčí období ve státě, no, tak v té době byl mimo jiné teda náčelníkem generálního štábu Pavel, že se ho nezbavil. Ale ono, když se podíváme jako na ty jeho ministry a náčelníky generálního štábu Babišovi, no to je přehlídka jak z lunaparku. Herec Stropnický, který se zasloužil o to, že 4. brigáda rychlého nasazení je součástí německé divize tankové. No tak k čemu tu brigádu máme? Aby bojovala za Německo někde? A to se nezměnilo. Jako tohle vidět prezident Masaryk, tak spáchá sebevraždu. Otřesná ostuda, ku podivu Babišovi to nevadilo. Velký vlastenec. Potom tam byla Šlechtová, no o té se snad ani bavit nemusíme, ta rozuměla všemu na 120% a nakonec si její čokl otíral zadek do věnce pro veterány. Takže tu ani nemusíme dlouho jaksi probírat. No a další byl Metnar, že? No tak tady si můžeme připomenout nákup zastaralých vrtulníků UH-1Y, nákup zemědělských pick-upů místo vojenských vozidel a určitě se v té době už domlouval teda nákup letounů F-35. To si nedělejme žádné iluze, že to stihla Černochová na poslední chvíli, nic takového. To jsou věci, které se probírají dávno předem a nesmíme zapomenout na Babišovu návštěvu ve Spojených státech, kde byl u Trumpa a už tehdy se tyto věci domlouvaly. Takže zase komedie, útoky na armádu, že jsou to hrdlořezové. Je zajímavé, že Babiš byl 8 let vlastně premiérem, i když těch první 4 roky tam statoval komický Sobotka za ČSSD. A že mu ti hrdlořezové nevadili. Celou dobu mu nevadila mu mise v Iráku, nevadila mu mise v Afghánistánu, nevadila mu mise v Mali, všechny s naprosto záporným výsledkem, nevadily mu předtím mise v Jugoslávii, nic mu nevadilo, nevadily mu jaksi války na Ukrajině, protože on teda stihl jenom tu občanskou válku, vlastně ta ostrá válka a ten ruský útok vypukli teda, když už skončil, ale on o tom přece musel vědět. Nikdy se k tomu nevyjadřoval, což je další nebezpečná Babišova vlastnost, že on se nikdy nevyjadřuje k důležitým otázkám, pokud je ve funkci, a vždycky před sebe nastrká nějaké ministry. A pak tady máme takové výsledky, jako je Havlíček, že dneska je pravá ruka, který nese hlavní vinu za vysoké ceny elektřiny a plynu. To je zajímavé, s tím se Babiš nechlubí. O tom všichni Babišovi příznivci mlčí a ukazují na Fialu. Ne, že bych chválil Fialu, chraň Bůh. Ale Fiala a jeho parta nedělají nic jiného, než pokračují v politice Babiše. A to si někdo myslí, že i kdyby Fiala skončil, že Babiš změní politiku. Zlatý oči. Z toho, co říkáš, mě napadá se buď v den prezidentské volby raději opít a zůstat doma, nebo někdo vyzývá k tomu, aby se vhazovaly prázdné lístky, což mně přijde úplně hloupé. Pak se dají využít. I když aspoň by se to dalo zpětně dát do sběru třeba někam. Ne, oni se pak do nich dopíšou ty správní kandidáti, to je horší. Jo, to je možná, vidíš, no. Ne, to znamená ten lístek znehodnotit, přeškrtat anebo přetrhnout. To je pravda, to mě ani nenapadlo. No jej. A nebo nejít k volbám vůbec. Tak což je můj případ. Já k volbám nejdu, nešel jsem k prvním, protože mě ty první volby už připadaly jako jarmárk. Když jsem viděl šílenství kolem socialistického, to si řekněme na rovinu, protože Jaroslav Bašta byl vždycky kádrový sociální demokrat, který si čištěním složek agentů StB vysloužil nehynoucí slávu a koryto do konce života, podporované sociální demokracií v čele s prezidentem Zemanem. No ale já, když jsem toho Baštu viděl, tak jsem si říkal, pane bože, jako to snad není možný. Mě otravovali někteří moji známí a volali mě a opakovaně mě otravovali, až jsem se rozhodl, že s 2 z nich úplně ukončím kontakty, abych podporoval Baštu. A já si říkám, no pro boha, jako to snad není možný. Vždyť snad každý, kdo na té šišce mezi ušima má mozek, tak přece musí vidět, že ten Bašta je neprůchodnej.
Že to je figurka, toho Baštu tam snad dali pro legraci, a aby se ukázalo, jak blbí jsou naši lidi, co si dají podstrčit, jakou nevýraznou komickou figurku. Když on mně připadá, já když jsem ho viděl, tak mně připadlo, že má na nohách dřeváky a z nohavic mu koukají tkanice od vázacích spodků z první republiky. To je úplně komická figura, ten člověk. A toto představí mezi ty rafany, které tam dají. To je skutečně test, kolik lidí se podaří zhloupnout naprosto neprůchodným kandidátem. Já jsem nad tím žasl a nepřestávám žasnout. Tak mnoho lidí ho bralo jako určitou naději, protože říkal, že odvolá vládu a že nedopustí mobilizaci. Tak možná proto. Podívej se, hele, s tím odvoláním vlády, to jsou takové hrdinské řeči, všechno. Dobře, Bašta by odvolal vládu. Babiš taky vykřikuje, že odvolá vládu, podle mě ji neodvolá, teda mezi náma. Ale co by se stalo? Odvolal by vládu, určil by nějakou vládu nějakých lidí, nevím, nazveme je odborníky. Co by ta vláda udělala? Bez podpory sněmovny by neprosadila jediný zákon. Čiže zákon prosadit bez podpory sněmovny nemůže. Za druhé, samozřejmě Fialova parta by okamžitě uháněla za Rychetským a Rychetský by tuhle vládu z největší pravděpodobností sestřelil. To není žádné předjímání, to je naprostá realita. Jo, takže to jsou velké řeči a skutek utek. Totéž bude s Babišem. Babiš nepotřebuje změnit vládu, když ona dělá to, co on dělal už předtím a pokračuje v plnění úkolů. Já bych tomu dodal asi tolik. O mezinárodní politice na západ od ruských hranic rozhoduje Rada pro mezinárodní vztahy. To je společenství elitářů, řekněme, to znamená různých bankéřů, specialistů a tak dále, které bylo založeno v roce 1912, ano, před 101 lety. Za jeho založením stál takzvaný plukovník House, ve skutečnosti Edward House, pokud se nemýlím v tom křestním jménu, Edward Malvin House, který nikdy nesloužil v žádné armádě, dokonce ani v žádné americké milici. Ku podivu se pro něj používá označení plukovník House. Byl to poradce prezidenta Wilsona a jeho cílem bylo vytvoření jednoho světového státu, jednoho světového řádu, ovládaného Spojenými státy. To je to, čemu se dnes říká nový světový řád. Ten název se pak průběžně krystalizoval. Už založení Společnosti národů prezidentem Wilsonem, který House označoval jako své alter ego, to znamená jako, řekněme, svého zástupce, když bychom to tak řekli, bylo zaměřeno tím, že by tato organizace se stala vlastně světovládou. Jenomže američtí patrioti se rozhodli říct ne a jaksi v americkém senátu to neprošlo. Jak tato organizace dopadla, víme všichni. Mezi námi hodně se o ní opíral prezident Beneš, který věřil, že diplomacie je schopna potlačit lumpárnu. Ukázalo se, že ne. Výsledkem byl Mnichov, druhá světová válka a tak dále. Čili, jestli tomu dobře rozumím, tak v Americe mají CFR a nám sem importovali takovou zvláštní odnož Aspen. No, proto míříš? Ono je to složitější. Ještě složitější. V podstatě všichni američtí prezidenti, počínaje Rooseveltem, s výjimkou Reagana až do současnosti a rovněž viceprezidenti a rovněž jejich protivníci ve volbách byli členové rady, to znamená CFR, když to řekneme teda v tom anglickém zkratkovém překladu. Takže oni... on Foreign Relations. Council for Foreign Relations. Ano. To je jedno. Prostě CFR. Ano, CFR. No a Reagan sice nebyl členem CFR, ale nicméně se tam na ně napojoval přes jiné organizace, kterých je celá řada a nakonec to vypadá tak, že nejen, že prezident je členem CFR, případně i viceprezident, ale v podstatě celá administrativa, to znamená, Amerika má prezidentský režim, takže ministři jsou vlastně sekretáři prezidenta. No tak celá ta administrativa plus řada dalších jsou sami členové CFR.
No a od CFR se odvíjí řada dalších organizací. Ať je to Transatlantický most, ať je to Aspen Institute, ať je to Bilderberg, který teda už asi 10 let nebo 12 let nezasedá. A další organizace, Kulatý stůl v Británii, který vlastně byl s britskou, řekněme, zrcadlovou odezvou CSR. Je to jisté propojení s tím Mezinárodním ekonomickým fórem, tam můžeme vidět? To je jedno s druhým. No, takže jedna velká banda. A fuj. Výsledek je takový, že CFR v podstatě řídí celou politiku na západ od ruských hranic. No a díky tomu jsme v situaci, že máme tady dva kandidáty, kteří evidentně oba jsou řízeni z CFR. Takže ať vyhraje Babiš nebo Pavel, oba budou dělat to, co jim nařídí, ať už z americké ambasády, nebo z Bruselu, nebo rovnou ze Spojených států. Doplnil bych, že z tohoto hlediska má Babiš opět výrazně pevnější pozici. Připomněl bych jeho slavný snímek, jak líbá v kleče ruku Albrightové. Takže tam není co dodat. Já jsem toho názoru, že Babiš je partner, byť teda na nižší úrovni lidí z CFR, zatímco Pavel je jenom ubohý služebníček. Vtip je v tom, že dnes se nám budou patrně média, která nakonec musí nějak podpořit Babiše, který by především měl vyhrát z hlediska zájmu CFR, no tak se nám budou snažit vykreslit Pavla jako nejnebezpečnějšího démona všech dob, zatímco Babiše jako nejslavnějšího českého vlastence. Já si z tohoto hlediska hlavně těším, co nám předvede tedy SPD a hlavně její hlásná trouba na to Kapal, protože tam bude třeba udělat velkou obrátku. Já si vzpomínám, že na to Kapal ten se rozhlašoval o tom, že Babiš je ukrajinský žid a najednou bude muset zjistit, že Babiš je vlastně ten největší český vlastenec a je to spasitel téměř z nebe daný a máme ho všichni volit. Takže se dostaneme do situace, kdy nám na to Kapal bude muset popřít sama sebe a ještě se tvářit, že není král hářů. Já už jsem viděl prohlášení SPD. Tomio Okamura řekl, že nebudou podporovat Andreje Babiše, ale zároveň vyzval lidi, aby nevolili žádného kandidáta pětibloku. Tak to je opravdu... Je to opět oblečený, neoblečený, jo, bosý, obutý, takové zvláštní kličkování. Ono to vypadá blbě, když někdo se tváří jako velký samuraj a zároveň teda se snaží hlavou proniknout do kanionu mezi Babišovými půlkami. No a to též bude otázka Kapala. Teď oni to musí nějak okecat, tu spolupráci, protože oni se samozřejmě těší, že by se na to Kamura mohl stát možná i premiérem. Já si spíš myslím, že to je o pouhý sen, ale to je jedno. A proto budou víceméně nějakými kejklemi, šaškárnami, úskoky se snažit podpořit Babiše. Ale jak říkám, jeden za 18, druhý za 20, výsledek bude stejný. Prostě, aby se koza nažrala a vlk zůstal celý. A splnilo se to, co nařídí CFR. Takže možná bychom mohli skončit tím slavným citátem, že kdyby volby mohly něco změnit, tak by je už dávno zrušili. Mějte se hezky, já ti děkuji za rozhovor a příště opět u nás na Paralelně.cz se budeme těšit. Nashledanou.